Objevte město plné různých lidí. Tohle je Berlín. To je Berlín. Užij si pořádně Berlín. A jejich snů. Přijela jsem do Berlína začít znova. Já jsem přišla zpívat. Já přijel do Berlína umřít. Ale zamiloval jsem se do Rose. Město, ve kterém se může stát cokoliv. Pro ty momenty žijeme. Ano, pro ty žijeme. Romantický film. Tohle je v Berlíně běžné? Ne, tady není nic běžné. Berlín, I love you. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.